byt. Tak pojďte se mnou. Tak, právě se nacházíme v recepci. Máme tady krásnou vánoční výzdobu, protože za 10 dní jsou Vánoce. Máme teda tady sekuriťáka a recepční, kteří tady teďka momentálně nejsou. Tak teďka se půjdeme kouknout nahoru do mého bytu a potom se půjdeme kouknout na wellness, na sauny, na všechno ostatní, co tady je. Pojďte se mnou. Jupi. Takže teď jedeme nahoru. Můj byt se nachází v 10. patře, takže jdeme až nahoru. Mám krásný výhled. OK, takže jsme tady. Je tady obraz. Ono vlastně na každém patře se nachází tady tyhle obrázky. Jsou všude. Mám Vanguard logo na sobě. Všechny dveře jsou na Face ID, takže pojďme dovnitř. Bohužel teda dveře nemám na Face ID, takže normálně musíme klíčkem. Pojďte dovnitř. So fucking done with all the games you play. Tady tohle jsou všechno úložné prostory, což pro mě je úplně super, protože já si tady můžu vlastně pověsit své mikiny a všechno a je to podsvícený a prostě to vypadá mega hustě. Mně se tahle feature mega líbí. Pojďte do mojí ložnice. Tohle za mě je ta jakoby nejhezčí část toho bytu, protože vlastně ráno, když je sunrise, tak vidím na sunrise a potom večer vidím na sunset, takže za mě úplně dokonalý, mám krásnou madraci, postel, všechno. Potom, když se kouknete tady, tak jsou ty samé úložné prostory, což je to taky prostě mega hustý. To krásný. Je tady klima, takže za mě dokonalý. Potom tady je tahle věc, která se takhle otevře. Dává se tady etanol a pak se to nějak zapálí a mají tady prostě pavinky, takže to bych chtěla taky mega někdy zkusit, akorát ještě jsem to neskusila. Tohle je můj sen, protože jak vidíte, tady mám obrovské zrcadlo na Get Ready With Me. Prostě mám make-up šuplík, je to prostě dokonalý, tady se sednu ráno a udělám si svůj make-up, co si vždycky přála, takže jsem strašně ráda, že to tady mám. Pásek a na ruce cukérku se zblázním, to je ta legendární kočka, co jí prdel viděla polovina Česka. Mňam, jahodově. OK, pojďme dál. Ukážu vám teda záchod, takhle vypadá. Prostě černý, klasický. Tady mám zase další zrcadlo. Já jsem tak ráda, že tady je tolik zrcadel. A rovnou, když půjdeme tady, tak tady máme rovnou prostě koupelnu. Koupelna je tady. Krása. Taky podsvícený zrcadlo, je trošku špinavý teďka, ale to fakt utřu. Tady mám teda sprchu a různý poličky na věci. Tohle designoval někdo, kdo věděl, jak věci fungují. Nějaká holka to designovala, 100%. Tady máme můj obývák. Krása, tady teda vždycky točím TikToky a ptáte se mě teda, co tu dělám, tak tohle je můj obývák. Mám tady krásné žárovky teda a ještě jsem si nevšimla něčeho. Já tady mám mech a já jsem absolutně nezalívala a tady další kytku. Já je pak zaliju, akorát to asi nesejvnu, musím koupit nový. Tady mám krásnou kytičku a tady musím ukázat můj jedinou vánoční dekoraci, co tu mám, je můj elfík. Je prostě mega cute. Já ho upřímně nemám kam dát, takže možná na sedačce je více cute, já nevím kde. Prostě elfík, tady jsou časopisy, tady je jakoby, když někdo přijde na návštěvu. Zatím tady bydlím asi týden a půl a byly tady teda 4 lidi, takže je to velice nový. Další velice zajímavá věc, co tady mám, tady je vinotéka. Má tady 12 stupňů, svítí hezky a krásně. Jakože ještě jsem to teda nevypila, protože já nepiju. Máme to tady. Tady je moje krásná kuchyň, jakože koukejte lidi, tak tohle je úplně sen na vaření. Prostě krásná kuchyň. Mám tady teda myčku, je to prostě dokonalý. Vítejte na mojí cooking show! Moje další vánoční výzdoba, candy caney. Jako lidi, co mě znají, tak víte, že miluju candy caney, takže tady jsou. Pak tady mám ovoce, proteinový prášek, tady mám různé šuplíky, protože jím zdravě samozřejmě. Vůbec se nesmím, já mekáč. To se nestalo. Já vám musím říct takovou storku malou. Tady přišla a vlastně trouba ani myčka nefungovala. A já jsem se říkala, jak to, že nefungujou. A potom tady přišel pán, který to šel spravit a řekl, no, tak ta trouba nebyla zapojena do elektriky a myčka nebyla zapojena do vody. Tady mám svoji ledničku, tam nic vlastně není. Tak ale počkat, mrazák je na tom trošku jinak. Tam je jenom ovoce, čistě jenom ovoce. Jak víte, tak já si dělám vždycky smoothíčka, vlastně ice cream to. Tady a dám to tady zamixovat do mého Ninja Creamy a vždycky si udělám svoji smrzlinku. Takže za mě to je prostě mega hustý. Takže tak. Pojďme nahoru. Je tady vlastně ještě jedna úžasná věc v tomhle bytě. Teda když je to loft, to není byt, je to loft, tak mám tady jakoby vrchní část. Když půjdeme nahoru,
Teď se nacházíme v takové chill zóně. Je tady prostě sedačka, stůl, velká lampička na čtení. Bohužel já nečtu, takže když třeba tady někdo přijde, tak má tady lampičku. Tady mám teda poličky, zatím tady nic není, já tady nemám žádné ozdoby. A můj tripod. Plánuju tady dát asi počítač nebo něco. A když budete tady, jak jsem já, tak vidíte úplně nádherný výhled dolů. Vlastně toho celého loftu. Já tady někdy jakoby prostě stojím a koukám se, protože ten výhled je tady fakt nádherný. Takže další mega dobrá věc na tady tomhle bytě je ten výhled. Je to fakt k nezaplacení, hlavně když je tady prostě sunset nebo něco, tak já se tady vždycky klepám a vidím, prostě je to nádherný. Chtěla bych si tady dát výhřivku a nějaké prostě streamovací věci, takže pojďte ke mně. Tak, tohle je vlastně můj výhled teda. Já si myslím, že to je absolutně prostě krásný. Tady bude výhřivka, třeba nějaké streamy, nějaké hot tub streamy, kdo ví. A ještě pokud půjdete tady se mnou, tak vlastně, pozor, terasa pokračuje. A pokračuje vlastně tak, že vidím na schodiště dovnitř. Ještě vám chci ukázat jednu úplně super věc. Celý tenhle loft se jakoby ovládá světelně, tak i prostě klimatizací a všechno se ovládá přes mobil. Takže když si chci rozsvítit světlo, tak jenom kliknu kuchyní jídelní stůl a máme rozsvícené světlo. Takže to si myslím, že je chytrá domácnost. A taky ovládám vlastně všechny dveře, když někdo třeba chce přijít, tak to taky ovládám přes mobil. Mám tam i záznamy a všechno, takže vím přesně, kdo vstoupá tady ke mně. A teď vám ukážu to nejlepší, co se tady v této budově nachází. Takže fitko, bazén, výřivka, sauna, wellness, prostě kino, všechno. Takže pojďte se mnou. Takže nacházíme se v nejlepší části budově. Je tady teda wellness, máme tady v tom wellnessu máme výřivku, 2 sauny, bazén a tam je kino, fitko, sauna nahoře a tady je potom i grilovací terasa nahoře, k té se ještě dostaneme. Takže pojďte se mnou. Dobrý den, vítejte. Tady máme takovou recepci, kde vlastně tady někdo má být, podle mě, ale tady nikdo nikdy není. A pojďte se mnou. Tak, tady máme odpočívací místnost. Je tady většinou chládek, protože to je po sauně. Máme tady páru a saunu, takže tohle je naše sauna. Je tady teda mega horko, nevím kolik stupňů je tady přesně, ale je tu brutálně vedro, takže asi pojďme ven rychle, jinak se tady asi roztopím. Máme tady teda sníh a to tady upřímně nikdy nebylo, takže sníh se úplně asi nemáte. Ježiš, ono to padá z toho, ono se to vyrábí postupně. Už to nikdo neuvidí z vedení. Já vás mám tady hrozně ráda, i recepční, i sekuritáci, prosím, buďte na mě hodní. Tady máme ochlazovací káť a má to teda třeba, že minus 300 stupňů, je to fakt studený. A potom tady jakoby... Nejsem mokrá, pojďme na bazén. Takže tady máme bazén na plavání. Pro mě je studený, ale někdy si tam ráda chodím ochlazovat, takže tak. A když půjdeme tady, tak tady je výřivka. Já jsem tady každý boží den lidi, každý den jsem tady v této výřivce. Asi v 1 ráno. Je to moje oblíbená činnost, co tady můžu dělat, tak je výřivka. Další mega hustá věc, co tady je, tak je tady masážní koutek. Vypadá teda takhle. Olejčky, všechno, obrovské zrcadlo. Jako další věc, co tady máme, je soukromé kino. How cool is that, guys? Máme tady nějaké designové kousky. Tady po celé chodbě. Tady vlastně vidíte na bazén celou dobu. Máte krásný výhled na bazén. A tady je prosklená strojovna. To je mega hustý. Prostě vidíte, jak to tady všechno funguje. Absolutně se v tom nevyznám. Vypadá to hustě. Takže... pojďte do kina! Tady jsme v kině a všechno ovládáte přes tady tenhle tablet, takže já vlastně, když chci jakoby soukromí, tak si zavřu dveře. Dobrý, máme tady moji asi nejoblíbenější věc tady v této budově. Je popcorn. Ježíš, tady mají tak dobrý popcorn a víte co? Rovnou se ho pojďme spolu dělat. Tady máme teda jakože machine, no tady. Počkáme, než se nám nahřeje popcorn, tak půjdeme se kouknout, co tady dál máme. Máme teda tady velké plátno a ještě já musím ukázat jednu věc. Když se teda jakože koukáme na nějakou premiéru na film, tak se to musí samozřejmě zatáhnout. To je ten celý jako wow efekt. A pak se to otáhne a máte jakože boom. Máme teda tady ovládač a tady jsou ochucení na popcorn a popcorny. Můj oblíbený je bacon and cheese, takže se to rovnou nechám vytáhnout, protože nic ho nejím.
vám něco ukážu, ale musíte být potichu, to nesmí nikdo vědět, to je tajný. Tak, a tady máme tunel. Nebudu říkat, kam vede, abych se neprozrazovala, když tady večer někde půjdu a mě uvidíte, když jdu do tunelu, tak to nemůžu přece. Je tady tunel, který vede na určité místo. A to je vlastně, když si chcete být anonymní a přiveze tady třeba nějaký váš date, tak je pošlete tunelem. Třeba to někdy vyzkouším. Jdeme si udělat popcorn. Ježišmarja, mám bude chuť na to teďka. Mňam. Tak zavřeme dvířka. Jdeme turn. ASMR lidi, ASMR. Mám tady jsme šampaňské. Čekám, než mi popcorn se udělá. Já si toho naberu úplně hodně a vezmu si to na cestu, na ten house tour. Takže teď, aby jsme byli jakoby zdraví, jak jím teda zdravě strašně, tak musíme do toho fitka. Takže jsme tady ve fitku, tady chodíme většinou o půlnoci, máme tady všechny stroje na cvičení, jak vidíte. Máme tady hezky Smith Machine, osu. Je tady prostě všechno, co potřebujete. Schody tady máme, běžící pás. A další super věc tady, je tady lednička s vodama. Non-stop, prostě tady jsou vody furt. Tady máme ručníky taky, které si můžete vzít. Tady je koupelna, je tady Dyson. Musí to tady být. A pak tady vedle máme všechny různé věci na cvičení, jak jsou tady válečky, všechno tady je, takže další super věc. Teď se budeme kouknout na panoramatickou saunu na střeše budovy. Pojďte se mnou. Já jsem ji teda ještě nevyužila. Asi si večer půjdu do sauny sednout. Má teda 50 stupňů. A tady vidíte krásně Prahu. Musí být taky ten záběr s těma takovýma písničkama, také ty relaxující. A počkej. Hustý. Jdeme ven. To je mega hustý. Tak tady bych dala výřivku. Pokud se na to koukají lidi z recepce anebo lidi ze správce tady tohle objektu, tady bych dala mega výřivku. A já bych tady hot tub streamy. Koukej se na to. Wow. A jako poslední část tady tohohle objektu máme grilovací terasu. Takže tady máme televizi, třeba když se někdo kouká na hokej nebo na něco. Jsem hejter hokej. Tady máme jakoby tu vnitřní část té grilovací terasy. Je tady lednička, kterou vám by the way naskladní, když zavoláte na recepci a řeknete, že chcete, já nevím, tohle a tohle na oslavu, tak to budou nakoupit a připraví vám to tady, takže to je mega hustý. Jdeme ven. Venku je ta velká paráda toho. Nebudu tady nechat otevřeno, ale máme tu venkovní část s krásným výhledem. Tak, máme tady tak krásně rozsvícený. Takže už přestalo pršet. Tam máme Orlenku, jediná část, kterou znám. Takže tady máme grilovací terasu, stoleček, grill, všechno, už je mi zima, tak jdeme dovnitř. Zapomněla jsem vám ještě říct, že tady tenhle objekt má teda autovýtahy, které vám dovezou auto až k bytu, až jakoby dovnitř, což mi přijde mega hustý, ale to si ukážeme příště. Každopádně tady jsme v garáži, je to tady 5patrová garáž, takže tady se ztratit je mega lehký, takže tak. Samozřejmě jsem strašně vděčná, že tady můžu být, vím, že to není úplně normální jako klasický byt, ale děkuju všem za podporu. Pak si toho neskutečně vážím a budu ráda, pokud mi dáte subscribe a like na video. A dejte do komentářů vědět, jak se vám líbilo moje první YouTube video.